Petře, pár dnů před startem playoff, jaká je nálada v týmu? Tak my jsme rádi, že teď po té pauze reprezentační se chystáme na zápasy, playoff a těšíme se. Těšíte se i přesto, že hrajete s Frýdkem, který jste v sezóně ještě neporazili? Tak já si nerad, jako, nebo i všichni si neradi jako vybíráme soupeře, protože na nás vyšel Frýdek, tak my víme, že musíme porazit každýho a s tím tak do toho jdem. Potvrzuje si i ve vašem případě, že když začíná playoff, že začíná nová soutěž, že to předtím je všechno zapomenutý? No tak jako jestli ta sezona by byla neúspěšná, tak jako to, že jsme vyhráli základní část, se jako počítat nebude, takže určitě jako ta vítězná nebo ta část důležitá přijde teďko. Proč jste to Frýdek nedokázali ani jednou porazit z té základní části? Kde byly ty příčiny? Tak kdybychom to věděli, tak jsme porazili asi po druhý, v druhém zápase, ale těžko říct, no to třeba nám nesadil ten herní styl. Takže uvidíme, teď se na to musíme důkladně připravit a zvládnout to. Neseděl herní styl, v čem teda jsou nepříjemný? Tak zkoušeli určitě 7-6, co praktikovali docela dlouho, takže uvidíme, no, takže my se na to všechno musíme připravit. Oni mají ve svých řadách nejlepšího střelce, že jo, extraligovýho taky, takže bude to o tom mohou hlídat? Tak my se nemusíme soustředit na jednoho hráče, my musíme pohlídat si všechny, všichni jsou nebezpeční, takže všechny na všechny. Když se vždycky bavím s trenérem, tak říká, že důležitá je vaše hra. Vidíš to i tak ze hřiště, že když podáte optimální výkon, že by to mělo být dobrý? Jo, tak my se budeme soustředit určitě na svůj výkon, ale stejně tak musíme být připravený na soupeře.